Tady bylo nákupní centrum, už není, stálo v jedné z mnoha jeho reportáží. Viděl celé rodiny, včetně dětí, spát na parkovištích nebo jen tak na betonu. Mapoval v Marrakeši a na dalších místech Maroka následky nejhoršího zemětřesení v oblasti za poslední století. Od té doby uplynul necelý měsíc. Reportér Jan Novák, Seznam zprávy. Vítejte. Dobré dopoledne. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Počet obětí toho zemětřesení, ze kterého jste reportoval, tak průběžně roste. Každý týden se to mění, takže poslední aktuální číslo je jaké? Já jsem zaznamenal naposledy na BBC něco kolem 3000 obětí. Stejně je to hrozné o tom takhle mluvit, ale definitivní finální číslo nebude nikdy, protože nikdo se nedostane do těch trošek po ty domy, je to tak? No já si myslím, že to číslo budeme znát, protože pochopitelně někdo někomu chybí, ale bude to bez pochyby trvat. Chvilka napětí, jak ne, dlouho. Ne, to určitě trvat. Protože... Ne, to není důvod, pardon. Nebudeme se smát, protože to k smíchu rozhodně není. Tahle tragická událost. Našli už novináři definitivní odpověď na otázku, proč Maroko vlastně nepřijalo všechny ty záchranné týmy ze 60 zemí, které se hlásily na pomoc? No já jsem ji viděl už to na tom místě. Já jsem vlastně v podstatě chápal, proč to Maroko neudělalo. Protože do těch míst, do těch nejpostiženějších, to znamená na tom pohoří Velkého Atlasu, vede jedna, maximálně dvě přístupové cesty. Ty cesty jsou prostě malé, dvouproudé, na některých místech pouze jednoproudé. A ty byly totálně zasekané autama, buď to od těch lidí, kteří odsamsaď odjížděli, anebo těch aut, kteří tam naopak přijížděli. A cesta, která normálně trvá zhruba hodinu a půl až dvě, mě trvala třeba 6 hodin. A teď, kdybychom si představili, že vlastně Maroko přijme pomoc všech těch 60 zemí, tak ty týmy mají sebou nespočet aut a oni by se tam ani nedostali. Takže já vlastně do jisté míry rozumím tomu, proč to Maroko neudělalo. Takže jinými slovy, říkáte, Honzo, že vláda ani král, protože se hodně spekuluje o tom, co zbrzdil král, protože to jde pomalu, to rozhodování a tak dále. Takže ani vláda, ani král v této chvíli v Maroku žádné zpoždění ve svých reakcích neměli? Těžko se mi hodnotí ta politická situace, protože té v Maroku nerozumím. Pravdou je, to, co jsem viděl vlastně na vlastní oči, tak chápu, že vlastně ty týmy, které by tam přiletěly, by nestihly se do těch míst dopravit. Na druhou stranu, když jsem hovořil s těmi lidmi, tak nad náma tam celou dobu létaly vrtulníky. Ty lidé ukazovali na ty vrtulníky a říkali, podívejte se, oni se nás tady fotí, oni nás tady točí, ale nikdo z nich nám nic neseslal nebo nespustil. Takže ta kritika, kdyby měla být, tak by bez pochyby byla v tom směru, že mohli přijmout pomoc a to ve formě ne jakoby toho pozemního nákladu, ale třeba těch vrtulníků, kteří mohli bezprostředně poté rozvážet minimálně humanitární pomoc, minimálně jídlo, pití, případně nějaké stavby provizorní. Mimochodem, takové rozhodnutí, že tímto způsobem spustíme záchranné práci nebo nespustíme, takový ten finální palec, stačí vláda na to v Maroku? A nebo to opravdu musí odsouhlasit král? Báro, to já nevím. Já když jsem tam letěl, tak jsem se primárně zabýval tím, co zažívají ty místní lidé. Já jsem tam tu otázku tohohle z toho rozhodování a ty vlády moc neřešil. Pravdou je, že jsem poslouchal ty lidi a ty lidi nadávali. Nadávali na pomalost, neefektivitu, vlastně i nekomunikaci ze strany té vlády nebo i někdy jsem slyšel i dokonce krále, byť ta kritika na toho krále přímo tam nebyla tak znát. No tam je trestná, pokud se nemýlím. Tak to byl možná důvod, proč jako hovořili o vládě nebo o nějaké nad námi entitě a nedovolili si, že by přímo jmenovat krále. Teď zrovna jsem četla o tom, že na začátku srpna soud poslal do vězení muže za to, že na Facebooku kritizoval krále, tak tam si to asi každý rozmyslí, jestli se do té kritiky pustí nebo ne.
Ale mě by docela zajímalo, protože podle mnoha zahraničních expertů na Maroko, tak Maročané nejsou zvyklí spoléhat na stát, ne protože by nechtěli, ale protože se ve většině případů té pomoci ne úplně vždy dočkají. A tím pádem se tam posiluje to, čemu my tady říkáme občanská společnost, že prostě ti lidé vědí, že musí držet spolu, aby měli alespoň nějakou oporu. Fungovalo to takhle i během toho zemětřesení? Bez pochyby. Jak jsem hovořil o tom, že ta pomoc se tam dostávala hrozně pomalu, to jednak kvůli té logistice, druhá kvůli dalším problémům, tak ti lidé byli odsouzeni nebo si vlastně museli své pomocí pomoct. Důležité je říct, že vlastně nejničivější to zemětřesení bylo v oblastech právě toho Velkého Atlasu, a to ve vesnicích, kde žijí prostě lidi povětšinou v chudobě. Ty přístřešky nebo ty bydlení, které mají, jsou takového trošku, jako řekl bych, až středověku, to znamená, to jsou nějaké pálenice, nějaké cihly, čili zatímco v Maroku, když začaly padat některé budovy, tak lidé měli nějaký čas utéct. Tady mi říkali, že například z toho jejich domu, pokud nestačili vyběhnout do 5-6 vteřin, tak se to prostě zhroutilo. Jo, a pochopitelně spolehnout se na vládu nemůžou, čili jsem viděl, že bezprostředně potom naštěstí si na volných prostranstvích začali stavět takové jako provizorní stany, tím, že prostě okrouhali stromy, udělali z toho konstrukci, jakou známe třeba u stanů, a pokrývali ji nějakými igelity, aby se chránili před sluncem. Hmm. Situace teď bude samozřejmě jiná, protože jak přichází zima, tak budou potřebovat jako samozřejmě to provizorní bydlení nebo se nějakým způsobem ochránit před mrazem, zimou, případně sněhem. Říká reportér Jan Novák ze Seznamu CZ, dnešní host Osobnosti Plus. Co je pravdy na tom, že nejen typem budov, které jste popsal v těch vyšších pohořích, se žije obecně na maročské vesnici tam nahoře prostě jako ve středověku sakum prásk, jak se hezky česky říká. Že prostě to nejsou jenom ty domy, jak jsou postavené a z čeho jsou postavené, ale z toho, jakou ti lidé mají životní úroveň tam, čím se stravují, co mají k dispozici, spíš co nemají k dispozici a tak dále. Zažil jste tam? Mohu soudit podle toho, co jsem viděl. Ta silnice, která z Maroka vede v podstatě do těch míst, tak je poměrně hojně využívaná turisty. Turisté tam jezdí právě obdivovat ty krásy toho pohoří. Chodí tam různě na treky, na výlety, na koních a podobně. To znamená, že podél té silnice ty vesnice ještě nějakým způsobem profitují z toho turismu. Dále tam v těch vesnicích se vyrábějí tradiční koberce, tradiční výrobky, které se pak prodávají v Evropě a podobně. Takže nějakým způsobem tam žijí právě z toho turistického ruchu, a ti, co ne, tak se živí klasicky zemědělství nebo živočišnou výrobou. A ano, řekl bych, že to je vlastně jako takový chudinský nebo chudé vesnice, což ovšem nemusí znamenat, že jsou méně šťastní než my. Jo. Prostě ano, nežijou tam v žádném luxusu, takhle bych to řekl. Jasně, to trošku, ale jak jste řekl, že tam vede turistická cesta nahoru, tak ale zároveň, a to jsem opět četla v návaznosti na to zemětřesení, protože se spekulovalo o tom, že prostě marocká vláda vlastně nechce, aby ty zahraniční týmy záchranářské viděli tu chudobu v těch maročkých vesnicích. A je tohle podle vašeho názoru, prostě je to tak, že marocká vláda tuhle chudobu nějakým způsobem maskuje, jako to dělají Rusové, proto se nemohlo třeba v Rusku, když jste tam letěl do Moskvy, tak pak si vyjet, kam jste chtěl, protože Rusové prostě nechtěli, abyste to viděl. Tak děje se něco takového v Maroku? Ne, já jsem to sám nezažil a ani se mi to nezdá. Z toho důvodu, že před tím zemětřesením do těch míst, kde to vlastně nejvíc postihlo, tak tam jezdili tisíce a tisíce turistů, mimochodem Čechů, oni ty cesty znají velice dobře, znají ty vesnice velice dobře. Takže tohle ten argument se mi opravdu nezdá. No, tak.
Ale když jste se vrátil z té země, z Maroka, po tom zemětřesení, neměl jste pocit, že se vracíte do zlaté země? Ne, nemám ten pocit, nemám ho nikdy, protože navštívil jsem spoustu zemí, kde je životní úroveň o hodně nižší. Tento pocit nemám, protože naopak mívám pocit, že v naší krásné zemi se lidem žije leckdy mnohem hůř než těm, kteří žijí v těch chudinských, čili těch chudších, takže ne, tento pocit nikdy nemám. To je v pondělí tento týden seděl na té židli, na které sedíte vy teď, Tomáš Sedláček, který je takový rozdavač optimismu, abych tak řekla. Říká, největší štěstí máme v tom, kde žijeme, v jaké době žijeme a máme se líp než většina země koule. Tak já mám vždycky pocit, že když se vrátí reportér z nějaké takové chudší země, kde se lidem prostě žije nesrovnatelně v porovnání s námi, takže musí mít dobrý pocit, že se vrací do vyspělé demokratické země. Tak to není. Já to mám jinak. Já mám právě tyto země, tyto chudší země moc rád, rád se tam vracím. Nejen vlastně pracovně. A vyplývá to z toho, že myslím si, že životní štěstí nevyplývá z bohatství nebo z komfortu, v jakém žijem. Ne, to jsem taky neřekla. Tak proto si myslím, že i tam se může žít leckomu mnohem lépe než u nás, byť má dvě auta a barák. Vy jste dosud, Honzo, přinesl reportáže, nebo spíš přinášel reportáže z Ukrajiny, z fronty válečné, z tsunami, pokud se nemýlím, z covidové nemocnice, že? Tak to by se dalo říct, ale mě by to zajímalo, je to pro vás adrenalin, nebo co vás právě do takových, až se chce říct, pekelných situací táhne? Tak jednak jsem, řekl bych, duší teréňák, novinář teréňák, který prostě mám rád, když popisování věcí přímo na místě a sdílení těch emocí a těch životních zážitků s těmi lidmi. Možná jsem takový jako emoční feťák, protože v těch místech, kam jezdím, tak to je vlastně plný emocí a velmi silných příběhů. A já hrozně rád ty emoce nebo ty příběhy poslouchám a ty emoce mnohokrát i s těmi lidmi sdílím. To je asi to, co mě vlastně nejvíc táhne do těch míst, zkrátka být s nima a prožít to s těmi lidmi, abych to mohl dál předat čtenářům, případně tehdy televizi. Když odhlédneme od ruské agrese a zaměříme se teď na chvilku jenom na tu Afriku, odkud jste se čerstvě vrátil, tak co máte pocit, že vlastně té Africe v danou chvíli nejvíc chybí? Bára, se omlouvám, já jako ač Afriku miluju, tak já jsem tam dlouho nebyl a vlastně Afrikou už se jako profesně nezabývám. No ale byl jste tam v tom Maroku. Byl jsem v Maroku, ale tak Maroko spíš považuji takovou severní Afriku. Hovoříme-li o Africe, tak to je spíš asi podstatnější, ta subsaharská negroidní Afrika. Čili se mi těžko tato otázka zodpovídá nějak obecně, abych nechtěl jako fušovat do oblasti politologie nebo afrikanistiky. Ne, ale když se podíváte globálně na Afriku, tak pořád dokola čteme o tom, jak Čína tam pronikla, jak tam pronikly Rusové. A viděl jste nějaký takový příklad toho průniku těchto dvou východních mocností? Osobně se nespomínám na žádný takovýhle příklad. Ten průnik už tam probíhá desetiletí. Pamatuju se, když jsem byl tehdy v Zimbabwe, v Súdánu, v Nigérii, tak už ty obchodní vztahy byly velmi silné, ať už s Afrikou nebo s Ruskem. Čili tohle to není žádná novinka, je to věc, která tam trvá desetiletí a asi se na ní musíme zvyknout, protože Evropa, potažmo Amerika, z Afriky víceméně odchází nebo už vlastně odešla, žádné nové vztahy se tam nenavazují. Myslíte si, že je to chyba?
Já jako milovník Afriky si myslím, že to je velká chyba, je mi to moc líto, že se vlastně naše vědomí a znalosti o Africe víceméně deklasují pouze na negativní informace, jako jsou války, přírodní katastrofy a podobně, leč je to tak. Jan Novák, Seznam zprávy, dnešní host osobnosti Ploš. Pojďme přece jenom ještě na chvilku na tu Ukrajinu. Vy jste tam byl celkem třikrát od začátku agrese ruské, je to tak? Letos jsem byl, nebo vlastně od začátku této agrese jsem byl třikrát, předtím v roce 2014 jsem tam byl, myslím, že pětkrát nebo šestkrát. Během, dá se říct, této kupy reportážních cest na Ukrajinu, máte pocit, nebo takhle, překvapilo vás jako velmi něco, co jste prostě na té Ukrajině a na vztahu Rusko-Ukrajina nečekal? No vlastně nečekal jsem asi jako většina lidí ten útok, to napadení, a pak jsem nečekal, a to mě vlastně velmi překvapilo, ten obrat Ukrajinců, protože oni byli rázem postaveni před situaci černá nebo bílá, zvlášť na té východní části Ukrajiny. A překvapilo mě, do jaké míry ti Ukrajinci vlastně rázem našli svou identitu. Do té doby, když si pamatuju, když jsem byl v roce 2014 a dostali jsme, dokonce i na té okupované území v Doněcku a v těch oblastech mám dokonce bumážku podepsanou Strelkovem, že se můžeme pohybovat se štábem, tak tehdy vlastně se ti lidé ani neidentifikovali příliš jako Ukrajinci, každý z nich měl nějakého příbuzného v Rusku a tudíž jako vlastně tam nebyl žádný velký odpor vůči té okupaci. Všechno se změnilo právě začátkem války a kdy si vlastně ti lidé museli vybrat. A vybrali si velice silně, vybrali si Ukrajinu, teda ti, co měli možnost se vybrat, a deklarují to třeba i změnou slovníku. Já, protože jsem se učil rusky, čili rozumím ruštině, tak najednou na tom východě Ukrajiny už jako spousta lidí mluví ukrajinsky a je to pro mě horší pro srozumění. Když říkáte, že se v tom roce 2014 Ukrajinci vlastně ani nijak zvlášť nebránili, nebylo to tím, že tam byli spíš Rusové než Ukrajinci? No to je právě ono, jako oni se neidentifikovali, nebo já jsem příliš necítil tu identifikaci jako s tou Ukrajinou. Oni prostě, je nutné si uvědomit, že ten Donbas je vlastně víceméně takový pelmel, který vznikl za Sovětského svazu, kdy tam z celého Sovětského svazu se tam vlastně nastěhovali lidé, kteří většinou pracovali v těžkém průmyslu, v hutnictví, v těžařství a tudíž ani necítili tolik tu identitu s tou Ukrajinou, byť měli ukrajinský pasy. A navíc tam byla ta provázanost rodina s Rusami, jazyk, který používali. Takže tehdy neřekl bych, že... No, zkrátka, tehdy to takhle bylo. Pamatuju si, že my jsme ještě byli v době okupace Krymu, jsme byli na Krymu a řekl bych, že i kdyby ty volby byly férové, tak že by stejně dopadly proto, aby se ten Krym ocitl pod ruskou nadvládou. Ti lidé s tím byli tehdy, řekl bych, většinově s tím souzněli. Tak jako Němci v Sudetech by si taky tenkrát odhlasovali, aby byly součástí Německa. Já tím jenom... Já tyhle paraliny Ne, já chci jenom říct, že to, že ti lidé jednak nemáme spočítané, takže trošku fabulujeme, ale že to, co chtějí lidé v jakémkoliv kousku země, nic neznamená v porovnání s nějakou státní suverenitou podle mezinárodních pravidel. Prostě tady vedou, pak je to strašně zneužitelné, kvůli vzpomeňme si právě na to, co se dělo v těch Sudetech. Že? No, tehdy právě jsem to tak vnímal a ten zásadní zlom byl teďkom po zahájení invaze, kdy najednou, já to považuji furt za obrození Ukrajiny, jako za znovu vznik Ukrajiny, že najednou ti lidé byli nuceni se vybrat. Najednou museli už volit, černá nebo bílá. Jsem na straně té nebo té. A drtivá většina z nich, a byli paf, jako ti, řekněme,
vlažní vůči Ukrajině, tak najednou viděli, že Rusko bombarduje jejich zemi a nechápali to. Čili jako vím, znám i případy, kdy jsem hovořil s lidmi, kteří jejich rodiny se samozřejmě rozhádali, protože jedna část zůstala na té ukrajinské straně, druhá na té okupované straně a tudíž jako ten narrativ, který vnímali jako odlišně, tak je rozhádal, že spolu nemluví třeba, takže ano, ta válka, myslím si, že jaksi, že díky té válce, nebo kvůli té válce, říkám díky, kvůli té válce povstala Ukrajina jako národ, jako země. Když jste, takže dosáhl Putin pravého opaku, než docílit pravděpodobně chtěl, ale to nejen v případě Ukrajiny, ale i v případě západního světa Severoatlantické aliance. Ale to je známá věc. Mě by spíš zajímalo, když vy jste byl na frontě přímo. Točil jste tam, jak tam žijí ti ukrajinští vojáci. Tak dovedl jste si představit, že byste tak žil taky? Jo, no, to jsme si právě říkali vždycky, když jsem tam, jako, jak bychom se zachovali my. No, já furt cítím, jako, že kdyby se to stalo u nás, tak furt cítím, že mě by bylo víc potřeba, nebo já bych cítil, že víc můžu přinést tím, že reportuju a popisuju ty věci, než abych seděl v tom zákopě. Ale sám se dokážu představit, že kdyby se to stalo, tak bych tam byl. Z toho důvodu, já jak jsem říkal v začátku, že mám hrozně rád, když dělám reportáž, tak jsem hrozně rád s těma lidma a trávím s nima hodně času, abych jako nasál jako s nimi ten jejich život. Čili proto jsem šel na ty fronty, proto jsem byl v těch okopech, proto jsem zažíval bombardování, střelbu, smrt, abych vlastně sám načuchal a nacítil, co ty lidi zažívají a mohl to předat dál. A takhle si myslím, že nikdo neví, co se stane, ale jako dokážu to představit, protože tam vedle měst, když jsme tam byli, tak okopuje byl kluk, který studoval na automechanika, vedle byl údržbář, řidič autobusu, architekt, ti všichni tam stáli ve štěných mundurech a bránili svoji zemi. Mimochodem, vy sám jste cítil ohrožení v průběhu té doby, kdy jste dělal ty reportáže z Ukrajiny. Cítil jste opravdu silně vlastní ohrožení, nebo ne? No jistě, tak je to na frontě, padají tam kolem vás granáty, lidé tam umírají, to ano, je to válka, čili ano, v té válce jsem byl, v té válce umírali lidé a padali kolem nás granáty. Tak tam ty lidé žijí, to jsem chtěl zažít, abych to mohl přenést dál. Říká Jan Novák ze Seznam zpráv. Mimochodem, abyste mě nevyhnal teď, že to jste přímo neviděl, nebo neznáte to a necháte to jiným, ale mě by zajímalo, jestli má podle vašeho názoru Ukrajina šanci k vytlačení, v dnešní situaci, k vytlačení těch Rusů a získání Krymu, pokud jí nebudou razantně zvýšeny dodávky zbraní ze západu. Myslíte si ano nebo ne? Je tam všeho hrozně nedostatek. Nejvíc nedostatek aut, leckdy i střel. Takže myslím si, že to, jestli je šance, aby ta válka skončila tím, že by se obnovily hranice před tu invazí, tak je zásadně kruciální pomoc západu. Takhle, ona se má hranice obnovit ještě včetně Krymu, pokud se nemýlím, čili ano, to není... Tu myslím vlastně před 2014, ano, tu myslím. Tak, to jsem myslela. Mm-hmm. Ano, a taky. Čili bez jako razantně vyšších dodávek, než jaké tam posílají západní země dnes, se Ukrajina tohoto cíle nedočká podle vás? No, je to hrozně těžký, protože jak jsem se vlastně opakovaně vracím na ta místa, mám kontakty stále u těch lidí, kteří tam bojují, tak ten postup, jako, a vidíme to z těch map a podobně, no, není žádný zázračný. Čili to zakopání těch příkopů a podobně, nebo to zabydlení se na té frontové linii je velice jako, dobré, pevné, robustní, takže to bude velice těžké jako, postoupit. Řekněte, když vy jste s nimi
takovou dobu, myslím, s těmi ukrajinskými vojáky strávil v tak rizikových situacích, tak jste schopen vůbec se dívat na tu Ukrajinu a na to, co se tam děje, nějakým způsobem prost emocí? Ne, to nejde, to je tak silný, to jsou tak silné příběhy, že vlastně, ale já to mám jako u většiny reportáží, je jedno, jestli to je, jestli jsem působil na covidovém oddělení, kde sestřičky pracovaly 12 hodin denně a 25 dnů v týdnu, v měsíci, a nebo jestli to byly požáry na Rodosu, nebo Maroko, nebo Ukrajina. Ne, já nedokážu být prost emocí, já ty emoce cítím velice silně s těmi lidmi, nasaju se těmi emocemi, abych je pak mohl předat dál. Jan Novák, reportér Seznam zprávy CZ, byl mým dnešním hostem. Já jsem ráda. Děkuju moc. Já moc krát děkuju za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.